Martin Molčan je prezidentem. Martin, mě se to lepší líbí ten prezident než ředitel. Prezidentem 38. ročníku setkání lidových muzik tady ve Vršovicách. Vy jste to loni prevzali po Jožkovi Harčaríkovi, že? Tak jak teďka to vypadá, ta dramaturgie tohoto nejstaršího, dá se raz, jednoho z nejstarších festivalů v Praze, že? Lidových muzik. Dá se to tak říct, ano. Loni jsme měli pro náš tým organizační takový startovací ročník a letos jsme to pojali ve větším stylu. Máme krásný prostor, vzhled kulturní křižovatka vršovická a v pozadí? Jak určitě ano, v pozadí. A jak určitě uvidíte i na videích a fanoušci, kteří přijdou, posluchači se podívat, tak si myslím, že ten prostor se jim bude velice líbit. A program bude velký. Bude vystupovat 6 folklorních muzik. Máme zástupce, 3 zástupce českého folkloru, 3 zástupce moravského folkloru, takže cymbalové muziky, respektive 2 zástupce moravského a 1 slovenského folkloru. No a vrcholem celého dne od 19.00 bude gala koncert Brolnu, brněnského rozhlasového orchestru lidových nástrojů. A my jsme hrozně rádi, že přijali naše pozvání a rozhodli se oslavit své 70. výročí v Praze. Takže máme z toho velkou radost, těšíme se na jejich koncert a celý večer bude určitě perfektní. Návštěvníky čekají 2 taneční zábavy, 2 besedy u cymbálu, takže program je velký. Tak já děkuju, nechci skákat moc do reči Martinovi, protože on je šikovný, on nemusí podávat nějaké otázky. No nic, tak já už teďka zavolám bratra tvojeho, Petra, který s tebou také na tom dělá ještě něco, že moc ano, spolupracuje. A ještě samozřejmě Anička Jagošová, to je taková dušička tohoto festivalu. Tak děkuju, Martinku, děkuju. Není zač.